Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Warframe. A jelikož vyšel Důvěry Paradox, tak jdeme se na něj podívat, co to obnáší. Doufám, že si vy koušíte a enjoy. Tenno, your codex has been updated with a new quest. Begin again. Royal Highness, ladies and gentlemen, and entertainment. How many times will one dissenter die before accepting their fate? Once more, how many times will one fool die? How much will one proud human soul suffer? Before bending a knee to the greatness of their eternal king. Citizens of Duviri, it is a well-known fact to each and every one of us, yes, that the unbent knee must be broken. Begin. Ever get that feeling you're stuck? Spinning inside your little wheel. Only to find you're right back where you started. And so it goes. Day by day. Year by year, until you're dead inside. You feel nothing. You're just a prisoner, trapped in the spiral of someone else's dream. Again.
just him. Me! We've both had enough of you. By order of His Majesty Dominus Thrax. Death by impale. You will look at me when I... But you can send it back to hell. Even better! Death by meteor! Wake up! Why not? Proč ne široko? A můžeme jít hnedka na to. Sevus, vejdy. Tak. A doletí to tam. A jdeme na to. Kde pak máme? Slady tu nejedou. No tak pojď. Tady skluzy nejsou, ok. Nikde tady není nikdo. Žížaloid. Novida. Malý červouš. Nikoho nevidíš. Tady? Dílendo. A mizíme pryč. Malý žížaloid. Vypadá, jak kdyby tam měl meče. Akorát, že se nechce sklouznout. To je blbý, ale zajímavé. Ta kombinace černobílé s barevnou, ale kůň. No nevztekaj se, svině arabská, jedem.
Jo. Tak tam asi ne. Aha, hezké. Super. Ability není unlocked, no. Už se odbugla kamera, no video. Ale pěkně to začíná, hnedka první dropík a bugne se kamera, super no. Zdár, co chceš? Nic nechceš. Nazar. Ukáž, jak to tu vypadá. Jo, já jsem rychlejší než tady ta sonda. To je hezké, no. Jo, počkej, už jsem to myslel. Starhold, mám full. Živočich. Ale nesmrtelný, ok. Nebude pečený králík. A je to dobré, už se to zrychlilo. Je tu vůbec mapa? Je tu mapa. OK. Se podíváme, co je tady. Outfit vypadá dobře. Je tu povíc cest. Co jasné, nejedu tam, kam bych měl, budíš. Ale co je tady? Zatím to vypadá, že nic. Že jestli se sem půjde později. Dobrý, no. Jdem teda po příběhu. Viditelně, pokud člověk jede mimo naplánovanou trasu, tak má smolíka. Jde to tady někde předjumpovat? Jo. A nazdar, další koně. Můžeme změnit mounta? Můžeme změnit mounta. Nemůžeme změnit mounta. Very well. I am the Bombastine of
lordly stage. Until that witch, Lucinia, took it from me. A fancy new hand, sire. Lucky you. I don't belong here. Shit. I don't even know why I'm talking to you. You're just some Thrax plaything, right? Too true. Not like you. No matter how much work I put in. I'm just looking for a way out of here. A way out? When all of us are obliged to stay? Where? Yonder. Don't get in my way. Ah, the audience loves you. Of course they would. Audience ukončena. Mizíme dál. To je z lodi, svačinka. Co si dáme dobrého? A jo, no. Hezky, je tam byl jenom... Jo, tam je další. Stavíme panáčka. OK. Ale kde je? Jo, tam je. Aha. Dobře. Další součást panáčka. A, to už je celý. Aha. Není. For the person who has everything, a little something extra. Už jsem chtěl říct, že mi někdo čumajznul koně. A? Dobře. A hele, ruka. Já se trefil, ale... Kam zdráš? Já tě chytnu a sním. Začátek. Krát trochu jiná ta jeskyně. Triumvirát k výběru.
right now. You're thinking, is this real? Or some fever dream? Jak Mataku, to je moje večeře. Drifter Instinct, no. I'm wondering why the hell this all feels so damn familiar. Emotions, they guide where others fail. The King's spiral takes away time, experience. You don't seem like the others. I am Teshin. Oh, yes. And this is, well, it was you that named her. Remember? Pamatuj, oběd. Terra. I remember her oceans crashing wild under churning skies. This place is a nightmare facade of that world. A prison from which you must escape. I'm just so tired. The figurine you pulled from the paradox. The lost toy of a temperamental child. You need only to find the rest of its pieces. You can't be serious. You can keep the doll. I've got to get as far away from this as you I can. You know you cannot run from here with Thrax on the throne. But by all means, try again. I'll even give you my blades. Dawaj blady. Sun and Moon. Teshin sundal konečně helmu. Smeš tu není. Dá se. Je to ještě něco jiného? Combat typy. Jo, počkat, počkat, target lock, to je něco novějšího, ne? Nebo jsem to jenom nikdy nepoužíval. Zatím prázdné. Tak jo, jdem tam. Žádné prodlužování. Combat Riding Opportunity Endurance. Deset ranků, to je jak kdybych zvedal loď. Fast Travel. Už jsem mi odemkl i zbytek. No. Plusové životy. No. Okay. Co je dál tady v té jeskyni? To snad nenechali úplně prázdné. Či? Vypadá, že nechali. Tak jo. Nechali to prázdné. Škoda.
Budíš kůň. Okay. All color. Jo, to je solo kůň. Solo zbytek. Kopikou, no kou, to mám tady zrovna tomhle normální, defaultní. Jasné, koně za platinu. Tak uvidíme, jestli půjdou sehnat i jinak, než jenom čistě za platinu. Změna hlavy. Tak to je změna, co tady změní docela by šlo, ale... Aj. A samozřejmě různé typy. A sedl, takže... Well... OK, další věc. Co půjde opravovat vzhledově. Může být. No konečně. Nové útoky, obrana. Dobrý no. Kolik interruptů ještě? Kam zdráš?
Teď už budeš útočit. Defeat splněný. No, ten už byl nachystaný, že? Démone, Jiža Lloyd. Prý. Tak co, opět to? Ono to umí létat. Tak s Bohem, no. Impressive. If you are done gallivanting across the skies, might I suggest finding shelter on the mainland before Loden's wrath is turned upon you. No, je furt nabitej. You're thinking, is this real? Some fever dream. All right, Teshin, I'll try it your way. You remember. Good. Now, we can begin. Warframes. Brought here by the Paradox. In the world beyond the wall, they were the weapons of a warrior caste called the Tenno. I suspect your hand may offer a way to control them as they did. Tak, teraz si vybereme, no jistě, že vezmu Volta. Klasicky. Relax. Let your mind
Adjust to the dissociation. Ne? Okay, no. To je hezký, že to ukazuje znova ovládání. No a jestli je to přerolnu. Jeez. All right. I think I'm ready. Tak jo, co tady je? The King's reach is weaker here in the Undercroft. On the surface, I suspect this warframe would be a liability, attracting his every worm. But here, you can roam free and revel in its power. Yeah, so tady what am I doing here, Tushin? A joyride? You are seeking a paradox. You'll need more than her hand and my blades to survive above. Here they come. Alright, Legacy. Jdem ho najít. Aquasto, Piranha, nebo Lex. Tak co hoši, kde je vás víc? Já si na to mohl vzít aj Piranhu. Bolter nebo Tigris? Tigris. Krnen. Že váš. Tak. To je vraždění nevinátek. Tady máme. Rune Merahu. Nová surka. They command the self-same powers of void that make the walls of our prison. I suspect the paradox is their attempt to help us.
Hurá, pryč. Mlčení jehňátek spíše, no může být. Naše ubytování na Zarymanu. Yep. No samozřejmě. Vítek mi ho provoz. No, každopádně zatím kromě toho koně, což je asi jediná změna, je, že pro nový hráče ovládání budíš, ale vzhledem k tomu, kde ten quest je, tak pro starý hráče jako učení skákání a podobné ptákoviny jsou absolutně zbytečný a nemístný. Graficky zatím dobré, až na to jednu chybu, co jsem našel. Hned do prvního skoku přes most, samozřejmě. No vacations. Oh, feeling better? That warframe took a greater toll on you than I expected. Who are you talking to? If you are recovered, we must begin at once to seek the other pieces of Thrax's figurine. I expect they will manifest the same as paradoxes on the surface. Gear up, look around, and tell me when you are ready. Inspect figurine. Dobře. All his horses. All his men. The sooner you find the pieces, the sooner you get out of this place. Takže figurína budíš. Narmer. How do you end up here anyway? Through the eye of a storm. I'm not sure if I was dead or alive at the time. You? Nah, it's been too long for me. Maybe I was on that ship, or maybe the same way you did. Thrax will reset the spiral the moment he senses a warframe on the surface. We will save that for the Undercroft. This should at least give you a fighting chance against his false Dax. Jo, to je pro všechny jedna haláška, okej. See for yourself. Děkuji, to zatím krásný tutoriál pro začátečníky, no. Jsou tady odprezentované nějaké změny v rámci boje. Hlavně co se týče toho Driftera. Nějaké nové suroviny. A ano. Posune nás to tady po té mapě. So the imp's taxes are my taxes. If these Dax have a problem with that, then you can make problems for them. To by to žebraka ještě musela i trefit. Necháš toho?
Vyřešeno. Chose your decree. Deals that damage per second. Things could spark Loden's anger, but the flames quickly rose. Reload equipment weapon ability cast they found energy. Ale jo, vezmu zatím tady to. No, fajn, že se dá létat na koni. Ahoj, Keshi. Zavedem Thundercraft, no. Kam je to prtlo? Endurance is defiance. Tak. Kolik to mělo update DLC? 4,2 giga. Máme něco dalšího pěknýho. Už je vás tu povíc, tak užívejte blesky neřádi. Tři minuty přežít, pohoda. Surka, vidíš? Tak, pojďte, dostanete lehký řez přímo pod brdou. Support celkem zbytečný. Ale je tady hodně věcí převzatých i ze Zarymanu. Hej, ty pódia. To není to úplně všechno nové. Excited.
Duvir je paralela z Rimanu, má to vypadat takhle. Takže v tomto světle se jim to povedlo, logicky, no. Už. No, tady můžu přejít do operátora. A není to drifter. OK, zpátky drifter. Everything was met with anger, and anger was his undoing. Cooldown redukce. Tak, šup to tam. Malý přesun. Tak to trochu urychlíme, ten let. Něco pěkného tam leží. Tady tu zbraně jak moc nemusím. Tak co, kdo z vás? To bylo. Deep Frost Explosive. Boost. The more certain he became that he was right. Tak jedem. Jo, tady ještě bylo nějaký to morále. Tak, Luťando. A vezme to vzduchem. Vypadá to rychlejší než po zemi. Gíra. Každopádně čtvrtá ze šesti. Stage. The void angels that roost in the Zeremon
are breaking into the Undercroft. Repair the damage to keep them at bay. The ruptures can be closed, but only if you collect enough ambient void energy. Seize the globes that float nearby. Oh, yeah. Naplnění a uzavření. Ej, to viditelně hezky padá. Objeví se tu taky ten malý neřád, co to vždycky chce ukrást. A plno. Jo, tady si. Je tady něco pole. Jo, tady je. Ta velká poletující. A? Nějak to není vidět, že to přenáší. Nevím, jestli má být vidět nebo nemá ten paprsek. Přenášení do zrcadla. Pakuj. Dobrý, svičnu na pistoli. Očividně to bude rychleji nabíjet. Dovej. Chytka. To by mělo stačit na uzavření. Ano. Their master will be freed. Do not allow that to happen. Tak šup to tam. Chci, že mi chybí jedna koule, aby se to zavřelo. To bylo. Tak. Loden turned his anger inward and found the source. Double for Warframe. Not the world of folly and betrayal, but his own shortcomings.
I told the imp these void-sodden travesties were a stupid idea. Oh, but they're so strong, Rodan. Kill one. Take what it's guarding. Prove me right. No. Kůň zmizel, dobře. A? Defeat Guardian, to je hezký, ale kde je? Jedna. Tu je. Porcovačka. Nebudem se s ním zdržovat. Tak. Headshot, combat leave behind, toxin cloud. He saw there was nothing righteous or noble about his anger. It was just the raving of a petty, paltry man. Tak si zkrátíme cestu. Teď to nemusíme objíždět. Ještě to tak umí pěkně lítat. A legion of farty little ancestor phantasms is attempting to deny me Kovník. My birthright. Okay. Some nonsense about ineligible bloodlines. Purge them. Tady dolů. Unkind and unpredictable. Oh. Hezké. To je Soma extrakt. A jo, tady je. Jo, tady jste. Mrchy. Dobře. To už mi ukazuje nahoru. A oboje mi ukazuje nahoru. Budou zas tady, nebo? Doubtful, no. Jo, tu jsou. Dva ze tří. No. Complete kolekce. Super. I was the rightful heir. But the boy was chosen. Get the good damage double. Může být. What is wrong with me? Am I not
To ještě ukazuje tady dole něco. Nebo to je asi jo, nade mnou. Bude sranda. Tak. 50 metrů, ani ne. Už to zase ukazuje dolů. Figurína. Noha. Dobře, aha. Tak tam ještě nechci. To už jsem vzal přímo tu nohu. Tady ještě nějakých 100 metrů je jedna věc. To ukazuje jak kdyby do textury. Dole to není, nahoře to není. What the hell? Tak nevím, jestli to ukazuje blbě, nebo... Tady by to mělo být. Tady je reálně prd. Zajímavé. Tady se dá taky vejít. Tak to bude asi bugnuté, no. Nevím, co tam je, kreslo to do textury. Asi bugnuté. Dáme figurce nožku. I guess we're born with anger. An instinct like any other. Like squinting at the sun or flinching from a burn. Some of us, maybe we learn it. Easy. I have you. Don't. Se změnila barva ruky. You saw that ship in the sky? The Zeremin? Our child king must be one of those who was abandoned there. Ateno.
You said the Tenno are trying to help me. This paradox stuff. Now you're saying Thrax is one of them? He doesn't seem too helpful. The history I know. That Zeraman ship returned from the void, bringing with it the extraordinary power the Tenno command. But here is a different path, I suppose. A difference in parallel. A paradox in itself. The world above changes every day following what Thrax feels. Ready yourself for the next day and consider what you have learned. A furt mi to tam ukazuje, 17 pade. Odpočinek. It seems that Thrax woke on the right side of his crib today. Enter dveri. A kde má na to? Sickening. Remember, the joy he feels is not lacking in danger. Find the fable hidden and play it out. That way, you may discover the next paradox, the next piece we need. Další kousek potřebujeme. A už to zmizelo. You know. Je to tady. Need is a little exercise. Take that cape of yours for a run. Kaš. To nic, dobře. Ne, co to by mělo chtít, ale... Závod. Najednou to vzalo. Dobré, a kde jsou? Jo. A je. Střelba a brány. Splněno. Závody, zrovna to, co nemám rád, to je fajné. Toxín, ano. Like a child hiding its face in play, Mathilla hid from the truth. Doufám, že tady nebude 6 závodů. The Undercroft is a messy, chaotic place. And you will need to work so hard to keep it together in there. Oh, but I believe in you. You've got this. Yeah. Už se to střídá s Frimem, super. Okay.
secrets lie buried deep within the Undercroft. The paradox provides the means to extract them. You must protect the excavators and keep them powered. Extractor deploying. Extractor is out of power. Out of power. Už padlo. Dobré. Takže natěžíme kirotiky, jej. A new extraction site may now be claimed. Tady střílí. Hej, to úplně al dente frame tady na tyto věci, ale... Budíš? Ti nové animaci jsou fajn. Nahoďte víc baterek. Už by mělo technicky vydržet. Tak to nezničí, kdyby chtěli, jak vidím, co tomu dávají za damage. Tak šup. Extractor deploying. Void treasure location established. Tak jo, plno. Jeden rychlý. Krtí úder. Oh,
Tak, vyřešeno? Jo. Harbinger of Joy. Why could other people not simply be as happy as Mathilla was? Why do they have to be so difficult? Explosive. Tak, dál. Look, Tam's running wild. They'd be happier in the safety of a pen, and in their hearts, they know it. So, you can round them up with a clear conscience. Bri. Marš. Jakým stranem to tam dotlačit, OK. Kde jsou další? Šupej. To tam radši vleze samo. To jsem někde viděl. Leko zapakuj. Další toxin rozšíříme, ano. She hid it. Her failures merely made her more determined to succeed. It's time for you to descend into the undercroft and to make things right. It may not be what tak, you want, but co it is. Capture Spike. The maddened ones who walk the exterminačka. Shadows of armies that do not yet exist. And sure they never become fully real. Tak to jo. Kde je vás víc? Spark of victory has been struck. Fight on and fan the flame. Ani neutíkejte. A poslední. Enemy scored. Mathilla understood that one sometimes has to be cruel to be kind. If happiness required force, so be it. Tam zůstalo ve vzduchu. Okay. Patience, persistence, oh, and
A jeden chest. Tady je, no. A. Nové hackování. Status effect double. Okay. Now no rational person could look upon this chaos and feel happiness. So Mathilla, abandon rationality. To vypadá, že to je pot. Je možná, aby to bylo pot? Je možná, aby to bylo pot. Royal mazes teach independence and build character. Don't give up. Keep trying. No, Energize Shrine. Dobře. No, nevidím, kam to posílá, někam rovně, ale... No, tady je schovaný... Máme Lutiando, to tu nenechám. Ne, žížaloj, tu šlíce. Šetření paradoxu, co tam bude? A to bylo. Další část figurky. So tell me, did Mathilla's joy wear off on you? I hope you're kidding. You think I'm not paying attention? You think I don't know what you're up to? My darks are searching. We will find your nasty little den soon enough. Tak jo, čup to na figurku. Ještě hlava bude chybět teď.
Our whole lives, we run towards it. Something, someone, some wavering oasis of joy and contentment. Sad thing is, most happiness seems to come by accident. Maybe it's not about getting it, but letting it. Dortík upadl. You're smiling. I am not. His memories are giving you something. As these emotions flow through you, you take from him his singular power over the world. I don't want sharesies. I want out. But look, the Dormazone. It's lit up now. Že by se konečně vyplnila ta prázdná jeskyně. Běžíme za světlem. Jídlo. You hungry? Go ahead, but save some for Terra. To zní, že nenechala nic. Fishing cave zpátky. Jsme se šli fakt jenom najíst. OK. No co, Tešin tu tyka nebude? Ale jo, je tu. Now, do you believe it? Let's go. Who is this new friend of yours, anyway? I made you. I kept you safe all this time. There's nothing I can't be. Tak, kam to bude? Ignore him. Play out the day. Let him see that his control has weakened. Come on. Typu, že teď by mělo být posledně najít hlavu. Feed to theory with power. Just so those witless peasants can piss it away. It's wasted on them. Recalibrate it in my favor. Dobře, tak to očividně musím stihnout do boje naraz. Fajn. Jeden, druhý.
Jo. Hotovo. Damage. Oh, Bombastine was admired, even loved. But others were loved more. And that was poison to him. Poison. The Undercroft. A seething mass of void. Tak co budeme mít teď s Framem? Spiced with childish nightmares. Give me some. Co to bude, capture nebo co jiného? The paradox has drawn void angels to besiege the Undercroft. Okay. Do what their claws have done. Or Duviri may fall to something worse, even than Thrax. You will have to be nimble to collect those energy globes, but they are the only means to close the breaches. Kde poletuje ta koule velká? Víceméně asi vyzbírám a je to co nejrychleji. A je to. Co málo ještě pochybí. Medečko. Plníme. The void angels are unrelenting. You are all that is keeping them at bay. Hold fast. To by jim mohlo stačit. The enemy has been held at bay. Congratulations are in order. Tak. With sweet words, he persuaded others to his side. Bullet jump. Na vida. Something's calling for you through the void mirror. Mm-hmm. Aren't you special? Get rid of those jacks and see what's so urgent. Coup de bras.
Nazar, co tu chceš po mě cílet, šmejde? Vydržel. Dál. Toxín. Dobrý. Máte smůlu. Jo, to je všechno? Aha. Já tam proběhnout. Třetí ze šesti. Tak. Bombastine move from one fixation to the next. Co bude nyní? To je otázka. Power is rooted in the Undercroft. Without it, he's not that big of a deal. Not really. Perhaps you should make your way inside. Locate the target. Ah, the films. Is destined to be destroyed by hostile forces. Intervene and change its fate. Pět vel, no, tak to jsou z toho happy, jak dva grepy. To už mi přijde jako poměrně natahování questů. Zbytečně. Spát tam defensku, no, super. Jedeš od toho. Kovník, Lamentus. Okay. Tak. To s ramným bleskem rovnou. Energie. The tingle mounting in the
Moc jí to nedává teda. Tak šup, poslední dvě vejvky. Toto. Super. Tak, pojďme něco zábavnějšího. Jedno je jisté, za půl hodiny to dohrát nejde. Tento quest. To je pozitivní, že to nejde dohrát za půl hodiny. Na druhou stranu, bohužel, jsou tam docela zdlouhavé části typu defense. Aha, dobře. Zajímavé, proč to upadlo z koně, nevím, ale budíš. To upadlo. I know those dacks. They're the ones that like to use me as a target for the spitting contests. Even the score, would you? Oh, I've dreamed of this. Ty hajzle, jeden otravná. Hlavně nespadnout z koně. And so the envy that might have motivated him to better himself hurled him headlong into disaster. That meddlesome witch Akritha says there is hidden knowledge in the old shrines. Tak, co máme tady? She can't keep it all. For herself. Bri. Kdyby to krytí fungovalo tak, jak má, se říct nedá. Docela dlouhá prodleva. Hmm.
Heavy útok nefunguje, super. Dobrý, že by to rolnulo, ne. Fajn. Super. Only he had known how many others suffer too. I've often wondered. Takže nějaký to slovní parírování tady nefunguje pořádně. Dobrý. Nothing ventured, nothing gained. Rebuild one of the lost shrines. Roberto. Let's see what happens. Dobrý, no a jako proč tam jebe furt piča tu pistoli, ale kachna. Člověk sekne míličkem a jebe to tam furt pistoli. Teď už to dává zbraň tak, jak má. Ty vole, ale střílej. Blbné ovládání u těch soubojů. A, že by konečně hlava panenky. Aj pájo, vítej. Zas kuň z nějakého důvodu upad sám. Super, to už je po druhé. Hlava je moje. Nebo co to je? A hurá, pryč. Tak. No, Terra? Nebo to bude ruka teprve, ještě hlava bokem. Jo, to je ruka. Rozkubané ještě takto. Nothing's worse than anger, right? It burns your lungs. It ashes the trees.
but you can see it, right? And after it passes, maybe something new sprouts up. But resentment, resentment is desolation. It salts the soil so that nothing ever grows again. Didn't see it coming, did you? That I was just using you. You think there's some magic land outside of here? All there is war and suffering. Understand? I think so. Do you? Do you really? You keep calling this a prison, but you know what it really is. It's the only place in the entire universe that is actually safe. Yeah, clearly. You had it all. A whole world to yourself. But you were bored, ungrateful. You had to bite the hand that feeds. Like Terra, huh? Like what? Once upon a time, there was a dying old man. Okay. As he lay on his bed, survive. Bora. He called to each of his beloved children. Good night, Stiny. Jak dlouho přežít? A vypadá, že všechno. Jo. Další kolo. Tešínovy mysli. And the old man said, my child, my child, why be your eyes so dry? And the firstborn said, so that I might be strong, father. And so the old man gave to them the deeds for all his lands. Ušetřili za barvy. Tak šup, koťte rychleji. To remember only the joy you made of my life.
And so unto him, the old man gave his family home. Třetí. Halušky pokračují. Tak pojď. The last child said to him, I feel nothing, for it was I who has killed you. Ah. Oběd tu zůstal. Drzí oběd. Rozškubal mi finišku. OK, no. Můžu použít koně. Well, tak to budu muset doběhnout. Změna. Padni. Tenhle skapal instantně, OK. Opět jiný počasí, mílej ti. Tak se ukáž. Daleké utíkání. Tak jo, změní se zase barvy. Vědě, jak je na tom obsah, jestli stojí za to. Místy je hodně zdlouhavý zbytečně. Ale zase tak špatné to není. Proč nebojují? Jiná zóna.
Už plně barevné. Ale... Jaké nové suroviny? Co, bude tu nějaký boss fight? Pěkný mečík. Ale moc mu nepomohl. Jo. Žaloid. Wake up, Tenno. Pozvávání z megafonu, co mi to připomíná. Tady jsou schody, dva cíle, no vida. Vyřešeno. Teshin. Take care of Terra. For me. I will. Your feeling now. I am. Dobře. Tantrum, right now.
He's dead and he's gone, and he's not coming back. Ještě kousek níž. A už opečeme. Mej na to si červíka osedlat. Pad strunu. Hlava figurky, ale... No vida. Didn't make this place. You did. But you reset it. You gave it all back to him. Why? I guess it felt like a good trade. So, what's next? Those beyond the wall have helped you. You will need to repay that debt. But you've earned your freedom. A way through the paradox and out of the spiral. Be warned, you'll not be as you are now, but as you were then. Do you see it? The other side. I see it. What will you do? Hmm.
Maybe things don't work out the way you thought. Your life, your dreams, yourself. No matter where you go, there you are. This loop you're in. Maybe it's not so bad after all. It's not a trap or a habit or a sentence. It's just your life. Dámy a pánové, tak to je aktuálně poslední vydaný quest The Duvry Paradox. Doufám, že se vám videjko líbilo, že jste si ho užili, počilovali. Můžete napsat do komentářů, jak se vám tady tento quest líbil, jestli jste z něj nadšení nebo zklamaní. Každopádně za mě ten quest nebyl vyloženě špatný. Nějaký ten bug se tam objevil, hlavně co se týče soubojů, kdy odrážení a parírování stagnovalo a nechtělo se mu úplně vždy zareagovat. Takže to je za mě horší. Nějaké to spadnutí z toho koně, do ničeho jsem nenarazil a prostě zmizel. Takže taky zajímavý. Úplně na začátku, během 14 minut, se ta postava bugla i s koněm. Pohled skrz postavu, což snad v hotfixu opraví, nicméně dal bych tomu výtku, že se hodně natahoval ten děj, zbytečně Vista Defense například. Jinak samozřejmě příběhově quest velmi dobrý. Každopádně, dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu, děkuji za zhlédnutí, doufám, že jste si ho užili. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.